Když dnes vyslovíme jméno Anna Franková, většina lidí si okamžitě vybaví deník. Knihu, která byla přeložena do desítek jazyků a stala se jedním z nejznámějších svědectví o holokaustu a druhé světové válce. Jenže než se Anna stala symbolem milionů obětí nacistického pronásledování, byla především obyčejnou holčičkou. Měla rodinu, měla kamarády, ráda si hrála, smála se a stejně jako mnoho jiných dětí snila o své budoucnosti. Anna Franková se narodila 12. června 1929 ve městě Frankfurt nad Mohanem v Německu. Její celé jméno znělo Annelies Marie Frank. Byla druhou dcerou Oty a Edith Frankových. O 3 roky starší sestrou byla Margot Franková. Rodina Frankových patřila k německé židovské střední třídě. Nebyli chudí, ale ani nepatřili mezi nejbohatší obyvatele města. Otto Frank byl vzdělaný a kultivovaný muž. Během první světové války sloužil v německé armádě a stejně jako mnoho jiných Němců věřil ve svou zemi, demokracii a lepší budoucnost. Edith Franková se starala o domácnost a své 2 dcery. Rodina žila poklidným životem a nic nenasvědčovalo tomu, že by se jejich osud měl během několika let dramaticky změnit. Anna byla od malička úplně jiná než její sestra. Margot byla tichá, rozvážná a velmi pilná. Učitelé ji milovali a rodiče na ní byli právem pyšní. Anna byla naopak plná energie. Ráda si povídala, stále něco vymýšlela, často se smála a někdy se dostávala do menších potíží právě proto, že nedokázala být dlouho potichu. Už jako malá měla silnou osobnost. Lidé v jejím okolí si všímali, že je neobyčejně zvídavá. Zajímalo ji všechno kolem sebe a neustále kladla otázky. Právě tato zvědavost se později stane jedním z důvodů, proč bude její deník tak výjimečný. Frankfurt nad Mohanem byl v té době jedním z nejvýznamnějších německých měst. Ulice byly plné obchodů, kaváren a lidí, kteří se snažili vzpamatovat z následků první světové války. Přesto však nad Německem visel stín nejistoty. Rok 1929 přinesl velkou hospodářskou krizi. Továrny zavíraly, miliony lidí přicházeli o práci a stále více Němců začínalo ztrácet důvěru v demokratický systém. Právě v této atmosféře začala sílit národně socialistická německá dělnická strana, známá pod zkratkou NSDAP. V jejím čele stál muž jménem Adolf Hitler. Když Anna vyrůstala a učila se poznávat svět kolem sebe, většina dospělých ještě netušila, jak obrovské změny přicházejí. Mnozí považovali Hitlera za dalšího politika, který časem zmizí z veřejného života. Jen málo kdo si dokázal představit, že během několika let získá téměř neomezenou moc. Dne 30. ledna 1933 se Adolf Hitler stává německým kancléřem. Pro většinu obyvatel Německa to byl jen politický okamžik. Pro rodinu Frankových však tento den znamenal začátek událostí, které navždy změní jejich život. Anně Frankové byly tehdy pouhé 3 roky. Byla ještě příliš malá na to, aby chápala, co se kolem ní děje. Netušila, že její dětství právě vstoupilo na cestu, která ji jednou zavede do úkrytu v Amsterdamu. A že její jméno bude po desetiletích znát celý svět. Nástup Adolfa Hitlera k moci v roce 1933 změnil život milionů lidí. Pro většinu Němců šlo o politickou událost. Pro židovské rodiny však začínalo období nejistoty, strachu a postupného omezování svobody. Rodina Frankových zpočátku doufala, že se situace uklidní. Otto Frank však velmi rychle pochopil, že Hitlerovy projevy nejsou pouze politickou rétorikou. Nová vláda začala krok za krokem vytlačovat Židy z veřejného života a bylo stále zřejmější, že jejich budoucnost v Německu není bezpečná. Otto Frank patřil mezi lidi, kteří dokázali nebezpečí rozpoznat včas. Zatímco mnoho rodin stále věřilo, že se situace zlepší, on začal hledat způsob, jak ochránit svou ženu a obě dcery. Jeho rozhodnutí nebylo jednoduché. Známí, přátelé, domov, práce. To všechno by musel opustit. Přesto dospěl k závěru, že zůstat v Německu by bylo ještě riskantnější. Jako první odjíždí do Nizozemska, konkrétně do Amsterdamu. Město na něj působí klidně a otevřeně. V porovnání s Německem zde panovala mnohem svobodnější atmosféra a Otto věřil, že právě zde může jeho rodina začít nový život. Postupně se za ním stěhuje Edith se starší dcerou Margot a nakonec také malá Anna. Aně byly tehdy 4 roky. Na rozdíl od rodičů nevnímala stěhování jako útěk. Bylo to pro ní spíše dobrodružství. Nové město, nové ulice, noví lidé, nový jazyk. Dívala se na svět dětskýma očima a netušila, proč vlastně rodina opouští svůj domov. V Amsterdamu začínají Frankovi znovu budovat svůj život. Otto Frank zakládá firmu Opekta, která prodává přípravky používané při výrobě džemu a marmelád. Podnikání se postupně daří a rodina získává pocit stability. Po několika letech se zdá, že nejhorší mají za sebou. Anna nastupuje do školy a rychle si zvyká na nové kamarády. Je veselá, společenská a velmi upovídaná.
Učitelé si často všímají její energie a schopnosti zaujmout ostatní. Margot Franková zůstává pilnou a klidnou studentkou, zatímco Anna bývá středem pozornosti. Přestože byly sestry povahově odlišné, měly se velmi rády. Druhá polovina 30. let však přináší další znepokojivé zprávy. V Německu nacistický režim stále sílí. Roku 1935 vstupují v platnost norimberské zákony, které židovské obyvatelstvo připravují o řadu práv. O 3 roky později přichází křišťálová noc, během níž jsou po celém Německu zničeny židovské obchody, synagogy a domovy. Otto Frank tehdy dobře věděl, že rozhodnutí odejít z Německa bylo správné. Ani on však netušil, že nacistická moc se brzy rozšíří i za německé hranice. Dne 1. září 1939 začíná druhá světová válka. Německo napadá Polsko a Evropa se znovu ocitá ve válce. Mnoho obyvatel Nizozemska věří, že jejich země zůstane neutrální stejně jako během první světové války. Jenže tato naděje netrvá dlouho. Brzy ráno 10. května 1940 překračují německé jednotky nizozemské hranice. Začíná invaze do Nizozemska. Po několika dnech bojů je země poražena. Nacistická vlajka zavlaje i nad Amsterdamem. Aně Frankové je tehdy 10 let. Po 7 letech se znovu ocitá pod vládou režimu, před kterým její rodina kdysi utekla. Tentokrát už však téměř není kam odejít a skutečně těžké období jejího života teprve začíná. Když v květnu roku 1940 obsadí německá armáda Nizozemsko, většina obyvatel Amsterdamu doufá, že válka brzy skončí. Málo kdo si tehdy dokáže představit, jak hluboko nacistická okupace zasáhne každodenní život. Pro rodinu Frankových se situace zpočátku mění jen pomalu. Není to tak náhlý šok. Není to jediný zákon nebo jedno nařízení. Je to série kroků, které postupně berou lidem svobodu. Nejdříve přicházejí registrace, pak omezení, poté zákazy a nakonec pronásledování. Anna Franková je v té době ještě dítě, nerozumí všem politickým událostem. Velmi dobře si ale všímá změn kolem sebe. Jednoho dne zjistí, že Židé nesmějí navštěvovat některá veřejná místa. Později nesmí do kin, do divadel, do parků, do některých obchodů. Každý nový zákaz znamená další část života, která jim je odebrána. Otto Frank se snaží chránit své dcery před strachem, před nimi zůstává klidný. Uvnitř však dobře ví, že situace je stále nebezpečnější. Roku 1941 přichází další opatření. Židovské děti už nesmějí navštěvovat běžné školy. Anna Franková proto musí opustit svou dosavadní školu a nastoupit do židovského lycea v Amsterdamu. Pro 10letou dívku je to bolestivá změna. Musí se rozloučit s některými spolužáky, s některými kamarády a poprvé si začíná uvědomovat, že je považována za odlišnou. Přesto se snaží nestrácet optimismus. Anna je stále stejná. Ráda si povídá, ráda se směje a ráda tráví čas s přáteli. Ve svých vzpomínkách ji mnoho lidí popisuje jako energickou dívku, která dokázala rozesmát celé okolí. Jenže situace se stále zhoršuje. Na jaře roku 1942 nařizují nacistické úřady, že všichni Židé starší 6 let musí nosit žlutou Davidovu hvězdu. Anna Franková si musí hvězdu přišít na oblečení. Od této chvíle je na první pohled viditelné, kdo je Žid. Mnoho lidí se začíná bát, někteří přátelé mizí, některé rodiny jsou odváženy neznámo kam. Zprávy o deportacích se šíří Amsterdamem. Nikdo však přesně neví, co čeká lidi, kteří jsou odváženi na východ. Otto Frank si uvědomuje, že jeho rodina je stále ve větším nebezpečí. Proto začíná připravovat plán, který mu už nějakou dobu leží v hlavě. Pokud přijde nejhorší, rodina zmizí. Ukryje se a pokusí se přežít válku v tajnosti. Nikdo tehdy netuší, že se jejich budoucím domovem stane několik malých místností ukrytých za otočnou knihovnou. A právě tam začne vznikat deník, který jednou přečte celý svět. V létě roku 1942 se situace židovských rodin v Nizozemsku stává stále nebezpečnější. Každý týden přicházejí nové zákazy, nová omezení a stále více lidí mizí z ulic Amsterdamu. Nacistické úřady tvrdí, že jsou odváženi na práci, ale mezi obyvateli se šíří strach. Nikdo přesně neví, co deportované čeká. Jisté je pouze to, že se jen málo kdo vrací zpět. Otto Frank sleduje vývoj událostí s rostoucími obavami. Už delší dobu proto připravuje nouzový plán. V zadní části budovy své firmy na adrese Prinzengracht 263 nechává postupně upravovat několik místností, které by v případě potřeby mohly posloužit jako úkryt. Doufá, že je nikdy nebude muset využít. Události léta roku 1942 mu však brzy ukážou, že jiná možnost už nemusí existovat.
Dne 5. července 1942 dorazí rodině Frankových dopis, který změní jejich život během jediného dne. Předvolání je adresováno Margot Frankové, starší sestře Anny Frankové. Má se dostavit k transportu do pracovního tábora v Německu. Pro Otu Franka je to jasný signál, že čas vypršel. Původně plánoval ukrýt rodinu o několik týdnů později, ale nyní už není na co čekat. Brzy ráno 6. července 1942 opouštějí Frankovi svůj byt a vydávají se na cestu do úkrytu. Nemohou si vzít kufry ani velká zavazadla. Takové věci by okamžitě vzbudily pozornost sousedů i kolem jdoucích. Místo toho si na sebe oblékají několik vrstev oblečení najednou. Anna si později vzpomíná, že měla na sobě tolik šatů a svetrů, že se sotva mohla pohybovat. Ulice Amsterdamu vypadají jako každý jiný den. Lidé spěchají do práce, projíždějí bicykly kolem kanálů a jen málo kdo tuší, že mezi nimi kráčí rodina, která právě opouští svůj dosavadní život. Jejich cílem je budova firmy Opekta. Zvenčí působí zcela obyčejně. Za kancelářemi a sklady se však nachází několik místností ukrytých v zadní části domu. Právě zde začne nový život rodiny Frankových. Později se tomuto místu začne říkat tajný přístavek. Úkryt není velký, místnosti jsou stísněné a jednoduché. Přesto představují jedinou šanci na přežití. Během následujících týdnů se k Frankovým připojí další lidé. Herman van Pels, jeho manželka Auguste a jejich syn Peter. O několik měsíců později dorazí také zubař Fritz Pfeffer. Najednou sdílí několik malých místností 8 lidí, kteří vědí, že jejich osud závisí na naprostém utajení. Každodenní život v úkrytu se řídí přísnými pravidly. Přes den pod nimi pracují zaměstnanci firmy a nikdo nesmí zjistit, že se v budově někdo skrývá. Obyvatelé přístavku proto chodí po špičkách, šeptají a dávají pozor na každý zvuk. Dokonce i obyčejné puštění vody nebo přesunutí židle může vyvolat obavy, že je někdo uslyší. Pro dospělé je to vyčerpávající, pro 13letou Annu Frankovou ještě mnohem víc. Ještě před několika týdny chodila do školy, smála se s kamarádkami a bezstarostně se procházela ulicemi města. Nyní nesmí vyjít ven ani na jediný krok. Nemůže se nadechnout čerstvého vzduchu v parku, nemůže navštívit kino, nemůže se projet na kole. Celý její svět se náhle zmenší na několik místností ukrytých za zdmi starého domu. Přesto si Anna zachovává něco, co jí nikdo nedokáže vzít. Svoji zvědavost, svoji představivost a schopnost pozorovat svět kolem sebe. Jen několik týdnů před odchodem do úkrytu dostala ke 13. narozeninám malý sešit s červeno-bílou kostkovanou vazbou. Zpočátku šlo jen o dárek, který ji potěšil více než ostatní narozeninové dárky. Anna tehdy ještě netušila, že právě do tohoto sešitu začne zapisovat své myšlenky, obavy, sny i každodenní zážitky. A už vůbec nemohla vědět, že její deník jednou přečte celý svět. Když Anna Franková 12. června 1942 slavila své 13. narozeniny, netušila, že jeden z dárků, které toho dne dostane, přežije válku a stane se jednou z nejčtenějších knih na světě. Mezi dárky byl i malý sešit s červeno-bílou kostkovanou vazbou. Anna si ho okamžitě oblíbila. Už předtím ráda psala a vymýšlela příběhy a proto se rozhodla, že si z něj udělá deník. Zpočátku šlo o obyčejné zápisky dospívající dívky. Psala o škole, kamarádkách, rodině a běžných starostech svého věku. Jen o několik týdnů později se však všechno změnilo. Po příchodu do tajného přístavku se deník stává její nejbližší důvěrnicí. Anna nemá nikoho, komu by mohla říct úplně všechno. V malém prostoru žije 8 lidí, kteří jsou pod neustálým tlakem a stresem. Každý se s touto situací srovnává jinak a mezi obyvateli úkrytu často vznikají neshody. Anna proto začne psát pravidelně. Nejen o tom, co se kolem ní děje, ale především o tom, co cítí. Své zápisy adresuje imaginární přítelkyni, které dává jméno Kitty. Každý nový zápis začíná podobně, jako by skutečně psala dopis blízké kamarádce. Právě díky tomu působí deník mimořádně osobně a upřímně. V průběhu měsíců zachycuje život v úkrytu se všemi jeho radostmi i problémy. Popisuje nekonečné dny, kdy nesmí vyjít ven, strach z odhalení, napětí mezi jednotlivými obyvateli, nedostatek soukromí i okamžiky, kdy se všichni snaží zapomenout na válku a žít alespoň na chvíli normálně. Anna si stále více uvědomuje, že se mění. Z malé holčičky se stává mladá žena. Ve svých zápiscích přemýšlí o lásce, budoucnosti, víře i o tom, kým by jednou chtěla být. Čím déle je ukrytá, tím hlubší a vyzrálejší její texty jsou. Velkou roli v jejím životě začne hrát také Peter van Pels, syn druhé rodiny ukrývající se v přístavku. Zpočátku si příliš nerozumí. Anna ho považuje za tichého a uzavřeného. Postupem času si však nacházejí cestu jeden k druhému. Společné rozhovory se pro Annu stávají jedním z mála světlých bodů života v izolaci.
Mezitím venku pokračuje válka. Obyvatelé úkrytu poslouchají rádio a snaží se získávat informace o dění ve světě. Každá zpráva o postupu spojenců přináší novou naději. Když se v roce 1944 spojenecké armády vylodí v Normandii, propukne v přístavku nadšení. Mnozí věří, že konec války je konečně na dohled. Právě v této době Anna uslyší v rozhlase výzvu nizozemské exilové vlády, aby lidé uchovávali deníky a osobní svědectví z období okupace. Tato informace na ní hluboce zapůsobí. Najednou si uvědomí, že její zápisky mohou mít význam i pro ostatní. Začne proto své starší texty upravovat a přepisovat. Doplňuje detaily, přepracovává některé pasáže a stále více sní o tom, že se po válce stane spisovatelkou. Ve svých zápiscích jednou napíše: Chci žít dál i po své smrti. Anna Franková tehdy nemohla vědět, jak prorocká tato slova budou. Zatímco seděla za zdmi tajného přístavku a zapisovala si své myšlenky do deníku, její příběh se pomalu blíží k tragickému závěru. Po více než 2 letech ukrývání totiž někdo prozradí jejich tajemství. A den, kterého se všichni obávali od samého začátku, se nevyhnutelně blíží. V létě roku 1944 se po dlouhé době zdálo, že obyvatelé tajného přístavku mají skutečný důvod k optimismu. Už více než 2 roky žili ukryti v několika místnostech za zdmi budovy v Prinzengrachtu 263 a každý den byl bojem s nejistotou. Přesto se k ním stále častěji dostávaly povzbudivé zprávy. Po vylodění spojenců v Normandii začala německá armáda ustupovat a mnozí věřili, že konec války je konečně na dohled. Anna Franková o těchto událostech psala do svého deníku s nadějí, která z jejich posledních zápisů doslova vyzařuje. Přemýšlela o budoucnosti, o návratu do školy, o životě po válce i o svém snu stát se spisovatelkou. Po měsících strávených mezi 4 stěnami si představovala okamžik, kdy bude moci znovu svobodně vyjít ven a nadechnout se bez strachu z pronásledování. Nikdo z obyvatel úkrytu tehdy netušil, že jejich čas se neúprosně krátí. Ráno 4. srpna 1944 začalo stejně jako mnoho jiných dnů. Lidé v kancelářích pod přístavkem pracovali. Obyvatelé úkrytu se snažili být potichu a dodržovali pravidla, která jim po více než 2 letech připadala téměř samozřejmá. Pak se však v budově objevili nečekaní návštěvníci. Do domu vstoupili příslušníci německé bezpečnostní služby spolu s nizozemskými kolaboranty. Skupinu vedl důstojník SS Karl Josef Silberbauer. Dodnes přesně nevíme, kdo úkryt prozradil. Historici se touto otázkou zabývají už desítky let, ale jednoznačná odpověď stále neexistuje. Jisté je pouze to, že někdo poskytl informace, které nacisty dovedly až ke dveřím tajného úkrytu. Když policisté objevili vstup ukrytý za otočnou knihovnou, skončilo během několika minut všechno, co Frankovi a ostatní obyvatelé přístavku budovali od léta roku 1942. Pro Annu Frankovou musel být tento okamžik nepopsatelný. Více než 2 roky žila svědomím, že jedině odhalení může znamenat konec. Každé podezřelé zaklepání na dveře, každý neznámý hlas na chodbě nebo zvuk auta zastavujícího před budovou dokázali vyvolat obavy. Teď se však nejhorší scénář stal skutečností. Společně s rodiči Ottou Frankem a Edith Frankovou, sestrou Margot, rodinou Van Pelsových a Fritzem Pfefferem byla zatčena a odvedena pryč. Nikdo z nich nevěděl, co bude následovat. Nevěděli, kam jedou. Nevěděli, zda se ještě někdy vrátí. A netušili ani to, že většina z nich už nikdy neuvidí svůj domov. Po odchodu zatčených zůstaly místnosti přístavku prázdné. Na stole ležely rozečtené knihy, ve skříních zůstalo oblečení a po podlaze byly rozházené osobní věci. Mezi nimi se nacházely také sešity a volné listy papíru, do kterých Anna po celé 2 roky zapisovala své myšlenky, obavy i sny. Krátce po policejní razii vstoupila do opuštěného přístavku Míp Chýsová, jedna z nejodvážnějších lidí, které rodině Frankových během ukrývání pomáhali. Když viděla chaos, který po sobě policisté zanechali, začala sbírat rozházené papíry a ukládat je stranou. Nečetla je, jen je pečlivě uschovala s nadějí, že je jednou vrátí jejich majitelce. Netušila, že právě zachraňuje dokument, který se stane jedním z nejvýznamnějších svědectví o holokaustu v dějinách. Zatímco Anin deník zůstává v Amsterdamu, jeho autorka byla společně s ostatními deportována do sběrného tábora Westerbork. Po více než 2 letech skončil život v úkrytu a začala cesta, která Annu Frankovou zavede do nacistického táborového systému. Byla to cesta, ze které se už nikdy nevrátí. Po zatčení 4. srpna 1944 skončil pro Annu Frankovou život, který znala poslední 2 roky.
Tajný přístavek zůstal za ní a společně s rodinou byla odvezena do světa, o kterém do té doby slyšela jen útržkovité zprávy a děsivé pověsti. Nejprve byla spolu s ostatními vyslýchána a držena ve vazbě. Poté následoval transport do sběrného tábora Westerbork na severovýchodě Nizozemska. Právě sem nacisté soustředovali Židy před jejich deportací do koncentračních a vyhlazovacích táborů na okupovaných územích. Když Anna dorazila do Westerborku, ocitla se v úplně jiném světě, než jaký znala z Amsterdamu. Tábor byl přeplněný. V dřevěných barácích žili tisíce lidí, kteří sdíleli stejný osud nejistoty. Každý věděl, že Westerbork není cílem cesty, byl pouze zastávkou. Nikdo však nevěděl, co ho čeká dál. Frankovi byli zařazeni mezi vězně, kteří byli zatčeni při skrývání. Nacisté je proto považovali za provinilce a přidělili jim tvrdší režim než některým ostatním vězňům. Anna, její sestra Margot i rodiče museli vykonávat různé práce a podřizovat se přísným táborovým pravidlům. Po 2 letech života v úkrytu představoval Westerbork šok. V tajném přístavku sice žili ve strachu, ale stále byli pohromadě a měli alespoň určitou míru soukromí. V táboře se ocitli mezi tisíci dalších lidí, jejichž budoucnost byla stejně nejistá jako ta jejich. Přesto i zde existovaly okamžiky, kdy se lidé snažili zachovat si důstojnost. Vězni si navzájem pomáhali, sdíleli jídlo, informace i naději. Mnozí stále věřili, že válka brzy skončí a že se domů vrátí dříve, než bude pozdě. Anna si v těchto podmínkách zachovávala svou zvídavost a schopnost pozorovat svět kolem sebe. Ti, kteří ji v táboře potkali později, vzpomínali, že navzdory těžké situaci nepůsobila zlomeně. Byla hubenější a vážnější než dříve, ale stále v ní zůstala energie, kterou si pamatovali z Amsterdamu. Jenže čas pracoval proti nim. Každé úterý odjížděli z Westerborku transporty na východ. Lidé nastupovali do vlaku a mizeli. Někdy se šířily zprávy o pracovních táborech, jindy kolovaly mnohem děsivější pověsti. Nikdo však neznal celou pravdu. Ta byla ukryta stovky kilometrů daleko za ostnatými dráty táborů, jejichž jména se později stanou symbolem největšího zločinu v moderních dějinách. Dne 3. září 1944 přišel na řadu i transport, ve kterém byli zařazeni Frankovi. Pro Annu, Margot, jejich rodiče i ostatní obyvatele bývalého tajného přístavku začala nová etapa jejich cesty. Byl to poslední vlak, který z Westerborku odjel do koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau. Nikdo z cestujících tehdy netušil, že míří do místa, kde se rozhodne o životě a smrti 100 000 lidí. Dne 3. září 1944 nastoupila Anna Franková společně se svou rodinou do přeplněného transportního vlaku. Byl to poslední vlak, který odjel z tábora Westerbork do koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau. Nikdo z cestujících tehdy přesně nevěděl, co je čeká. Šířily se různé zvěsti, kolovaly děsivé příběhy, ale jen málo kdo si dokázal představit skutečnost. Cesta trvala několik dní. Lidé byli natlačeni v dobytčích vagónech bez pohodlí, bez soukromí a s minimem vody. V přeplněném prostoru se mísil strach, únava i nejistota. Každý kilometr je vzdaloval od domova a přibližoval k místu, které se později stane symbolem holokaustu. Když vlak dorazil do Auschwitz-Birkenau na okupovaném území dnešního Polska, otevřely se dveře vagónu do světa, který byl téměř nepředstavitelný. Všude kolem se tyčily ploty z ostnatného drátu, strážní věže a nekonečné řady baráků. Nad táborem se vznášel kouř z krematorií a vzduch byl naplněn zápachem, jehož původ nově příchozí zpočátku nechápali. Po příjezdu následovala selekce. Muži byli odděleni od žen a dětí. Pro Ottu Franka to byl poslední okamžik, kdy viděl svou manželku Edith a své dcery Annu a Margot Frankovou. Nikdo z nich tehdy netušil, že se už nikdy nesetkají. Anna a Margot byly zařazeni mezi ženy schopné práce. To jim na čas zachránilo život. Mnoho jiných lidí však skončilo v plynových komorách krátce po příjezdu. Vězni tehdy často nevěděli, co se s jejich blízkými stalo. Pravda byla příliš strašná na to, aby si ji dokázali představit. Anna, která ještě před několika měsíci psala do svého deníku o budoucnosti a snech, se nyní ocitla v prostředí, kde byl každý den bojem o přežití. Musela snášet hlad, vyčerpání, špínu i neustálou nejistotu. Vězňům byly oholeny vlasy, dostali táborové oblečení a byli zbaveni téměř všeho, co připomínalo jejich předchozí život. Přesto si mnoho svědků později vzpomínalo, že Anna se i v těchto podmínkách snažila nestratit naději. Povzbuzovala ostatní a držela se své sestry Margot, se kterou sdílela všechny těžkosti. Obě dívky si byly během pobytu v táboře velmi blízké a vzájemně si dodávaly sílu. Situace v Auschwitz-Birkenau se však na podzim roku 1944 rychle zhoršovala. Fronta se blížila a nacisté začali přesouvat vězni do jiných táborů. Mezi nimi byly i Anna a Margot Frankovi.
Koncem října 1944 byly obě sestry zařazeny do transportu směřujícího do koncentračního tábora Bergen-Belsen v severním Německu. Tehdy ještě netušili, že právě tam se odehrají poslední měsíce jejich života. Za nimi zůstával Auschwitz-Birkenau, místo, kde byly rozděleny jejich rodinné osudy. Před nimi však ležela další kapitola utrpení, která bude ještě krutější. Na konci října roku 1944 byla Anna Franková a její starší sestra Margot odvezeny z Auschwitz-Birkenau do koncentračního tábora Bergen-Belsen v severním Německu. Za nimi zůstalo místo, které se stalo symbolem průmyslového vraždění, ale před nimi neležela svoboda. Čekali další tábor, jehož podmínky se během posledních měsíců války rychle měnily v humanitární katastrofu. Když obě sestry dorazily do Bergen-Belsenu, válka uspěla ke svému konci. Spojenecké armády postupovaly na všech frontách a nacistické Německo se pomalu hroutilo. Právě proto však byly podmínky v mnoha táborech horší než kdykoliv předtím. Do Bergen-Belsenu přicházely 10 000 vězňů evakuovaných z jiných táborů a zařízení, které bylo původně určeno pro mnohem menší počet lidí, se rychle přeplnilo. Baráky byly nacpané k prasknutí. Vězni spali namačkani vedle sebe na dřevěných pryčnách nebo přímo na zemi. Jídla bylo zoufale málo a čistá voda se stávala vzácností. Hygienické podmínky prakticky neexistovaly a mezi vězni se začaly šířit nemoci, které si vybíraly stále více obětí. Anna a Margot byly tehdy už velmi zesláblé. Měsíce strávené v úkrytu, následný pobyt ve Westerborku a především tvrdé podmínky v Auschwitz-Birkenau si vybrali svou daň. Přesto zůstávali spolu, což pro ně představovalo jednu z posledních opor v prostředí, kde lidé přicházeli téměř o všechno. V Bergen-Belsenu se objevila epidemie skvrnitého tyfu. Nemoc se šířila mezi vyhladovělými a oslabenými vězni obrovskou rychlostí. V přeplněných barácích nebylo možné zabránit nákaze a zdravotní péče byla prakticky neexistující. Mnoho lidí umíralo každý den. Ne na popravišti, ne v plynových komorách, ale na následky hladu, nemocí a naprostého vyčerpání. Právě v tomto období viděla Annu Frankovou naposledy řada svědků, kteří válku přežili. Později vzpomínali na hubenou vyčerpanou dívku, která se od bezstarostné školačky z Amsterdamu změnila téměř k nepoznání. Přesto v ní stále dokázali rozpoznat inteligenci a vnitřní sílu, která ji provázela po celý život. Anna tehdy už věděla, že její rodiče nejsou s ní. Netušila však, že její otec Otto Frank je stále živý. Stejně tak nevěděla, že válka se blíží ke svému konci a že svoboda je vzdálená jen několik týdnů. Během zimy let 1944 a 1945 se zdravotní stav obou sester prudce zhoršil. Nejprve onemocněla Margot Franková. Byla natolik zesláblá, že podle svědectví spoluvězeňkyně jednoho dne spadla z pryčny a utrpěla smrtelné zranění. Krátce poté zemřela. Pro Annu to byla zdrcující rána. Po celou dobu války byla Margot její nejbližší rodinou, člověkem, který s ní sdílel všechny strachy, naděje i utrpení. Jen několik dní po smrti své sestry podlehla nemoci také Anna Franková. Přesné datum její smrti není známo. Historici se dnes domnívají, že zemřela pravděpodobně v únoru nebo na začátku března roku 1945. Bylo jí 15 let. Tragédie jejího osudu je o to větší, že britská armáda osvobodila Bergen-Belsen 15. dubna 1945. Anna a Margot tak nepřežili jen o několik týdnů. Dívka, která ve svém deníku snila o budoucnosti a o tom, že se jednou stane spisovatelkou, zemřela ještě před koncem války. Její hlas však nezanikl. Naopak, teprve po válce ho měl slyšet celý svět. Když na jaře roku 1945 začala nacistická říše definitivně kolabovat, miliony lidí po celé Evropě čekali na konec války. Pro vězně koncentračních táborů však osvobození nepřinášelo jen radost. Mnozí se vraceli do světa, který už nepoznávali. Domovy byly zničené, rodiny roztrhané a budoucnost nejistá. Mezi těmi, kteří přežili, byl i Otto Frank. Po příjezdu do Auschwitz-Birkenau byl od své manželky a dcer oddělen. Zatímco Anna Franková, Margot Franková a Edith Franková byly umístěny do ženské části tábora, Otto zůstal mezi mužskými vězni. Právě toto rozdělení mu nakonec zachránilo život. V lednu roku 1945 se k táboru začala blížit Rudá armáda. Nacisté se snažili zahladit stopy svých zločinů a 10 000 vězňů vyhnali na tzv. Pochody smrti. Otto Frank byl v té době natolik zesláblý, že zůstal v táboře mezi nemocnými vězni. Když 27. ledna 1945 vojáci Sovětského svazu osvobodili Auschwitz, patřil mezi ty, kteří se dočkali svobody. Osvobození však neznamenalo okamžité štěstí.
Otto Frank nevěděl, co se stalo s jeho ženou ani s dcerami. Stejně jako tisíce dalších přeživších začal pátrat po svých blízkých. Doufal, že jsou někde naživu. Doufal, že se po válce znovu setkají. Právě tato naděje ho držela při životě během dlouhé cesty zpět do Nizozemska. Když se po měsících vrátil do Amsterdamu, našel zde několik lidí, kteří rodině během války pomáhali. Mezi nimi byla i Miep Chiesová. Žena, která Frankovým nosila jídlo a pomáhala jim během ukrývání. Právě od ní se postupně dozvídal zprávy o osudu své rodiny. Nejprve přišla informace o smrti Edith Frankové, která zemřela v Auschwitz-Birkenau v lednu roku 1945. Přesto stále věřil, že Anna a Margot přežili. Tato naděje trvala několik měsíců. Pak však dorazila zpráva od přeživších vězeňky z Bergen-Belsenu. Margot Franková zemřela krátce před koncem války. Nedlouho po ní zemřela také Anna Franková. Pro Ottu Franka to byla zdrcující rána. Ze 4členné rodiny zůstal jediný přeživším. V této těžké době mu Miep Chiesová přidala balíček, který po celou dobu pečlivě schovávala. Uvnitř byly sešity, volné listy papíru a zápisky, které po sobě Anna zanechala v tajném přístavku. Otto Frank začal číst deník své dcery. Stránku po stránce se před ním otevíral svět, který nikdy úplně nepoznal. Objevoval její myšlenky, obavy, sny i naděje. Poznával Anu takovou, jaká skutečně byla během let strávených v úkrytu. Při čtení si uvědomil něco, co ho hluboce zasáhlo. Anna ve svých zápiscích několikrát psala, že by si po válce chtěla stát spisovatelkou. Dokonce začala své texty upravovat, protože snila o tom, že je jednou vydá jako knihu. Otto Frank se rozhodl splnit její přání. A právě tím začala cesta deníku, který se měl stát jednou z nejznámějších knih moderních dějin. Když Otto Frank poprvé otevřel sešity své dcery, nečetl historický dokument. Četl myšlenky 13leté a později 15leté dívky, kterou znal celý život, a přesto měl pocit, že objevuje člověka, kterého nikdy zcela nepoznal. Stránku po stránce se před ním otevíral svět Anny Frankové. Její radosti, obavy, hádky s rodiči, sny o budoucnosti i úvahy o válce a lidské povaze. Často se zastavil a znovu četl některé pasáže. Později přiznal, že ho překvapila hloubka jejich myšlenek i způsob, jakým dokázala popsat život v úkrytu. Nejvíce ho však zasáhla skutečnost, že Anna během války začala své zápisky přepracovávat, protože snila o tom, že je jednou vydá jako knihu. Chtěla být novinářkou, chtěla psát, chtěla, aby její hlas nezmizel. Otto Frank si uvědomil, že pokud má splnit přání své dcery, nesmí deník zůstat zavřený v zásuvce. Nebyla to jednoduchá volba. Některé pasáže byly velmi osobní. Anna v nich otevřeně psala o rodině, o svých pocitech i o věcech, o kterých se tehdy běžně nemluvilo. Přesto byl Otto přesvědčen, že svět by měl její příběh poznat. Po několika úpravách a přípravách vychází v roce 1947 v Nizozemsku první vydání knihy pod názvem Het Achterhuis, v českém překladu Zadní dům. Zpočátku se nejedná o žádný světový bestseller. Kniha si však postupně získává čtenáře, kteří v ní nacházejí něco mimořádného. Na rozdíl od vojenských hlášení, politických projevů nebo historických studií vypráví válku očima dítěte. Ne očima generála, ne očima politika, ale očima dívky, která chtěla žít normální život. Právě to na čtenáře působí nejsilněji. Anna Franková nepíše jako historik. Nepopisuje velké bitvy ani složité politické události. Píše o tom, jaké je být zavřená celé měsíce v několika místnostech. Jaké je bát se každého kroku na schodišti. Jaké je dospívat ve světě, který se rozpadá kolem vás. A právě díky této upřímnosti se její deník stává výjimečným. V následujících letech je kniha přeložena do dalších jazyků. Postupně se dostává do Evropy, Severní Ameriky i dalších částí světa. Vznikají divadelní hry, rozhlasové adaptace a později také filmy. Miliony lidí se poprvé seznamují s příběhem holokaustu právě prostřednictvím Anina deníku. Budova na Prinsengrachtu 263 v Amsterdamu se mezitím stává místem, které navštěvují lidé z celého světa. V roce 1960 zde vzniká muzeum známé jako Anna Frank House. V českém překladu Dům Anny Frankové. Návštěvníci zde mohou projít místnostmi, ve kterých se Frankovi ukrývali a na vlastní oči vidět prostory, kde Anna napsala většinu svého deníku. Při pohledu na malé pokoje a úzké chodby si mnoho lidí uvědomí, jak neuvěřitelné bylo, že zde 8 lidí dokázalo přežít více než 2 roky. Postupem času se Anna Franková stává jedním z nejznámějších symbolů holokaustu na světě.
Ne proto, že by její osud byl výjimečný. Právě naopak, její příběh připomíná osudy milionů dalších dětí, které válku nepřežily a jejich hlasy už nikdy nikdo neuslyšel. Anna měla to štěstí, že po sobě zanechala deník a díky němu mohla světu vyprávět svůj příběh i po smrti. Příběh Anny Frankové skončil tragicky v koncentračním táboře Bergen-Belsen několik týdnů před koncem války. Přesto její hlas nikdy neutichl. Právě v tom spočívá výjimečnost jejího odkazu. Na světě existují miliony obětí druhé světové války, jejichž jména dnes téměř nikdo nezná. Anna Franková se však stala tváří celé generace dětí, kterým válka vzala budoucnost. Když lidé čtou její deník, nevidí jen historické události. Vidí skutečného člověka. Dívku, která se hádá s rodiči, směje se s kamarády, přemýšlí o své budoucnosti a sní o tom, že jednou něco dokáže. Právě proto působí její příběh tak silně i na lidi, kteří žijí o mnoho desetiletí později. Náhle totiž holokaust přestává být jen číslem v učebnicích dějepisu. Stává se osobním příběhem. Historici odhadují, že během holokaustu bylo zavražděno přibližně 6 milionů Židů. Mezi nimi bylo více než 1,5 milionu dětí. Taková čísla jsou natolik obrovská, že si je člověk jen těžko dokáže představit. Anna Franková však těmto číslům dala tvář, dala jim jméno a dala jim hlas. Její deník se postupně stal jednou z nejčtenějších knih na světě. Byl přeložen do desítek jazyků a prodali se desítky milionů výtisků. Generace studentů se s jejím příběhem seznamují ve školách a pro mnoho lidí představuje první setkání s tématem holokaustu. Přesto však Anna nikdy nechtěla být symbolem. Chtěla být spisovatelkou, chtěla žít, chtěla dospět. Právě v tom spočívá největší tragédie jejího osudu. Když čteme její poslední zápisy, víme něco, co ona sama vědět nemohla. Víme, že válka se blíží ke konci. Víme, že osvobození přijde během několika měsíců. Anna však žila v nejistotě a stále věřila, že se po válce vrátí domů. Přestože její život skončil v pouhých 15 letech, její slova přežila generace. Dodnes připomínají, kam může vést nenávist, fanatismus a lhostejnost vůči utrpení druhých. A možná právě proto zůstává její příběh aktuální i ve 21. století. Anna Franková nebyla slavnou političkou ani významnou vědkyní. Nebyla vojákem ani státníkem. Byla obyčejnou dívkou a právě díky tomu dokázala oslovit celý svět. Když Anna Franková zemřela někdy na přelomu února a března roku 1945 v koncentračním táboře Bergen-Belsen, byla jen jednou z milionů obětí války. Bylo jí pouhých 15 let. Neměla tušení, že za několik týdnů bude tábor osvobozen britskou armádou a že nacistické Německo se brzy zhroutí. Její život skončil dříve, než mohl skutečně začít. Anna nikdy nedokončila školu. Nikdy se nestala novinářkou. Nikdy nevydala knihu, o které snila. Nikdy nepoznala svět po válce a nikdy nezjistila, že její deník přežil. Přesto se stalo něco mimořádného. Zatímco miliony hlasů umlčela válka navždy, hlas Anny Frankové dokázal překročit desetiletí. Její slova přežila nacistický režim. Přežila válku a přežila i generace lidí, kteří její příběh četli před námi. Když dnes návštěvníci vstupují do domu Anny Frankové v Amsterdamu, procházejí stejnými místnostmi, ve kterých strávila více než 2 roky svého života. Vidí malé pokoje, úzké schodiště i slavnou otočnou knihovnu, za kterou se skrýval svět 8 lidí bojujících každý den o přežití. Právě tam vznikla svědectví, která dnes znají miliony čtenářů po celém světě. Anna Franková se nestala symbolem, protože by její příběh byl nejtragičtější. Bohužel existovaly statisíce dětí, které prožily stejně krutý nebo ještě horší osud. Stala se symbolem proto, že po sobě zanechala vlastní hlas. Hlas dítěte, které dokázalo i v době plné strachu a nenávisti věřit v budoucnost. V jednom ze svých nejslavnějších zápisů napsala: Přes všechno stále věřím, že lidé jsou v jádru dobří. Právě tato věta dodnes fascinuje historiky, spisovatele i obyčejné čtenáře. Anna je totiž napsala v době, kdy se skrývala před režimem, který usiloval o její zničení. Přesto si dokázala zachovat víru v lidskost. Možná právě proto její příběh nikdy nezestárne. Není pouze příběhem druhé světové války. Není pouze příběhem holokaustu. Je to příběh odvahy, naděje a lidské důstojnosti tváří v tvář zlu. Anna Franková se nedožila svobody. Její slova se jí však dožila.
a díky nim zůstává živá i dnes. Ne jako historická postava v učebnicích, ale jako skutečná dívka, která nám i po desítkách let připomíná, proč je důležité nezapomínat.